jo, je to divný. Brookhavenu se něco děje. Přijde mi prostě úplně nějaký jiný. Počka, tohle jsme určitě před dveřma neměli. Mami, co se to? Mami? Hello, chlapče, hello, Luborána, konečně to tady můžeme roztancovat. No tak já jsem, mami, a co to máš jako na sobě? Ty na sobě nemáš růžovou, to je trošku divný, ne? Jenom tady prosím tě výjimečnost, když je ten Halloween. Já jsem skoro jak Wednesday. No to je pravda, mami, na Wednesday jsem skoro zapomněl. Počkej, mami, takže tady máme nový update a hlavně nový skrytý místa. Jdeme na to. Tak já se nemůžu dočkat na ty skrytý místa. No, mami, ale teďka ti spíš musím říct něco smutného. Tenhle barák už jakoby nebude. O čem to sakra mluvíš? No, my se totiž, mami, stěhujeme, protože v Brookhavenu je nový barák, takže si ho jdeme asi hnedka prozkoumat, ne? Jo, takhle. No, tak to vyšlo, bobáci. Nebudeme to zdržovat. Let's go. Tak jo, mami, jdeme na to. A hnedka musím říct, počkat, počkat. My máme teďka na baráku pavouka. Jako ukázal bych vám to zblízky, ale máme tady v Brookhavenu problém. Od té doby, co je tady update, tak prostě nefunguje lítací kamera. Klikám na ní jak šílený, ale nefunguje to. Samozřejmě, když jste zmáčkli Shift P, tak jste si tady mohli lítat a teď to nefunguje. No ale na druhou stranu tady, mami, máme Candy Corn Hunt a budeme tady ospírat tyhle kendíky. Chlapče, pr, kam to jako spěcháš? Ty si jako nedáš nic halloweenskýho, nebo jak to mám chápat? Ach jo, no dobře, mami. Samozřejmě tady máme mnoho novinek a začneme samozřejmě tím, že když si dáte trička, to jsou holčičí, tak tady máte halloweenský obleky, samozřejmě máme i kalhoty. Máte to úplně nahoře a je to samozřejmě zdarma. Máma si dala holčičí, takže asi dám něco klučičí, jo. Ty krásu krev. Tady máme dokonce nějakou dýni, brány. Mami, tak já si dám tohle, abych to by krásně ladil a ještě si dám nějaký cool kalhoty. Ty paráda, to vypadá úplně jak pyžamo na spaní. Jak jsem říkal, tady samozřejmě můžete teda sbírat tyhle kendíky. Máme tady nějaký obtížnosti. Easy, hard, medium, extrém a insane. Oh yeah, mami, tak tohle bude těžký. No tak ne, asi když tam píšou insane, ale jsi trošku postižený. No, možná trošku. Mimo jiné jsem taky zjistil, proč nefunguje lítací kamera. Tady je to černým napsaný, aby jsme nemohli podvádět při tomhle Corn Huntu, protože bychom si prolítali kamerou a hledali krásně ty kendíky. Takže přes celý Halloween update nebudeme moc lítat. Ach jo. No a potom nám tady ještě radí, že můžeme používat žebřík na nějaký obtížnosti, jako je hard, extrém a insane. A potom na insane, že ještě potřebujete spacák. To začíná být, mami, cool. No a zkusíme si nějaký level, nebo já. No, mami, upřímně nevyzkoušíme, protože to bude ve videu Dunglese, kterýho video vychází za chvíli. Takže jak to dokoukáš, tak se mrkni na Dunglese. My totiž, mami, jdeme na skrytý místa. No tak paráda, ale to by šlo. No ale ukaž mi ten baráček a ještě jako nevím, jestli se tam budeme stěhovat. No, mami, už si nachystej kufry, protože ten barák vypadá fakt dobře. Takže klasicky jsem vyjel domky a hnedka za začátku si můžete všimnout, že je tady hrozný zmatek. Zase přeházeli baráky, takže v tom bude úplně totální šílenost. Nevím, kde je jaký barák, ale když se jdete úplně dolů, tak tady máme nový barákos. Takže s novým updatem teda přišel i tenhle nový barák, který je úplně kompletně celý bílej. Přijde mi, že zakladatel Brookhavenu si teďka nějak oblíbil ty světýlka, protože to dává do všech nových baráků. Mami, jak se ti líbí? To je pěkně hnusné, já si se poblíhu. Ach jo, klasická máma. No a dívejte se na tohle. Růžová, bum. No, mami, co říkáš na tohle? Růžová střecha, růžový dveře a ještě tady růžová lavice. Lepší? Jako bych se koukala na jiný baráček. Tím pádem bereme kufry a jdeme se stěhovat, vybavené. No ty, mami, to si vzala docela zhurta. Hrozně se mi líbí, jak u každého domu jsou tady random hozený tady tyhle dýně. Mami, jak se ti zatím barák líbí? No, kuchyňka je trošku menší. Klidně bych brala větší, ale jsou tady nějaké ty skryté místa. No jasně, že mami jsou. Ale z začátku bych se jako rád podíval na jednu věc. Je tady vůbec počítač? Mami, já jsem takovej trošku jako vystresovaný, protože mi přijde, že tady není kompel. Tady není, to je záchod. Tady máme pokoj, tady taky není. A jako líbí se mi, že to je všechno v růžové barvě, ale mami začíná být trošku ve stresu. Co tady? Tady taky není. Mami, tady asi není počítač. Ale prosím tě, na co počítač? Nebo se podívej do druhého patra. No dobře, vlastně tady ještě druhý patro, tak se podívám. Mami, tady fakt není počítač. Tak změna plánu, tady bydlet nemůžeme. Ach jo, každopádně tenhle barák má dvě skrytý místa a hnedka musím říct, že tohle je úplně brutální. Taková chillovací zóna tady u okna, to je fakt cool. Každopádně hnedka tady máme safehouse, takže ten jako skrytej není, ale přesto je tady taková zvláštnost. No a ta zvláštnost seš ty, nebo jak to je? Já, mami, hele, zatím si jako vybal věci a já jdu fanouškům ukázat něco šílenýho. Takže když jsem šel tady do podzemí, nebo co to je, přijde mi to jako, že je to podzemí. Je to podzemí. No tak už jedna divná věc je, že prostě jste tady v dětském pokoji a nemáte okna. To mi přijde spíš jako barak pro unášeče dětí, ale dobře. No a když jsem přišel tady k tomu krbu, tak se mi tady něco nezamlouvalo. Už jsem tady,
co se ti nezamlouvalo? No mami, dívej se na první skrytou místnost. Hej, já, stačí proskočit a dámy a pánové, co to jako je? Tady je prostě nějaký volný prostor mimo ten barák a já upřímně vůbec nechápu, co to je. Myslel jsem si, že tady bude aspoň třeba sejfos nebo něco, ale jako není. Hopla, Lutera, to je super skrytá místnost. Než se mi ten můj schovávač mejde. No já si myslím, že tohle bude určitě moje profesionální džunglesovská základna nebo dokonce pařmenská místnost. Jo, to by možná šlo v nějakým videu. No to si opovaš, mejde. A hnedka ti jednu takhle bum-bum napálím. No mě ještě ale zajímá jedna věc, jo. Hodíme semka spacák a podíváme se. Co to? Vidíte to taky? Já tady nemůžu jít? Mě to prostě nepustí do rohu. Jak je to možný? Co tam je? To vypadá úplně, kdyby tam bylo něco neviditelného. Počka. Hele, zkusíme jiný roh, to se mi nějak nelíbí. Co tady? Tady taky. Tady jsou nějaký skrytý rohy. Já tam zkusím hodit spacák. Takže bum, hodíme spacákos. Jako nevím, jestli se tady bude probugnout, ale zkusíme to. Au. Jo, dobře, tak tohle nejde. Jak se bouchvil lupák jeden. Ale mami, nesmí se mi, jo. Tak zkusíme tady. Tak, spacák. Počka, tady nejde nic. Au, zase. Ale ty jsi fakt hrozný lupák, to není možný. Zkusím tím pádem spacák třeba tady a prostě očekneme, co se ta... Jo, takhle. A tady je teda konec mapy. Paráda. Nemůžeme se náhodou dostat tady. Počka. Tady je normálně plocha. Já si myslím, že bychom se tam mohli teoreticky potom dostat. Každopádně tím, že nemáte lítací kameru, tak teďka nemůžete snadno odhalovat skrytý místa. No a prostě musíte být skrytý místa, jako já. Já si samozřejmě problém nemám, já to najdu i tak. Tak, skáčeme zpátky. A to samozřejmě není všechno. Máme tady ještě jedno skrytý místo. No teda, džungli, to jsou bengry dneska. Celkem si dá zále. Přesně tak, mami. Ještě než půjdeme k dalšímu skrytému místu, tak bych se chtěl podívat na jednu zajímavou věc a to je tohle, zahrada. Nemáme tady sice bazénos, ale dívejte, co tady je, hvězdičky. S tím jsme se samozřejmě seznámili už u farmy a jdeme to proklikat. První hvězdička. Mami, tak tohle se ti bude líbit. A počkat, tady je dokonce pískoviště. To vidím v Blue Gameu poprvé. Jo, no tak tohle vyšlo. Máš tam ještě něco? No jasně, mami, další je kukuřice. Mami, na co kukuřice? Jako růžový záhony jsou cool, jo, ale jinak. To je hodně divný, tam něco jiného. Dobrý, máme tady ještě jeden a to je... Že neděláš si srandu. Když kliknete na tohle, tak se vám hodí jiná barva dokonce grilu. To je poprvé, co vidím růžový grill a ještě k tomu výřivka. Tak, a je to podepsaný, podepsala jsem smlouvu. Tenhle barák zrovna patří nám, džungli. A teď mě omluv, jdu do výřivky. Ty krásu, tohle je přímo barák pro džunglsovou mámu. Tenhle je úplně bez chyby. A co je to poslední? A už mi jde. To je nějaká upací síť, to je nuda. Ano, a posezení. Jo, tak tenhle barák je upřímně bez chyby. Tohle určitě bude nový Jungle Mama House. Klasicky. Jungle, hodně tam tu jezivku, abych ukázat další skrytou místnost. Ne, mami, půjdeš hezky se mnou. Když jsem viděl ten barák zvenku, tak jsem si říkal, jestli náhodou ještě není něco ve střeše. Samozřejmě, kdybych měl kameru, tak se tam podívám, ale tu bohužel nemáme, takže se tam mrkneme takhle. Takže bereme takhle žebřík, bum, bum, bum. Nahazuju žebříňákos. Čampuješ na žebřík a... Dobrý, jsme tady. No, jestli to dobře chápu, tak tady máme to patro, ale tomhle horním asi ještě něco je. Vypadá to, jak kdyby tam byla nějaká místnost. Zkusíme se tam probugnout. Jsem tady, já jsem se tady normálně probugnul s pacákem. Počkej, a to je fakt nějaká skrytá místnost. Co je tady toto? Ty jo, vůbec nevím, co to je, ale tohle vypadá jak nějaký růžový krystal nebo nějaká divná věc. Tohle je teda další nějaká úplně super, jakože prázdná místnost. Nevím, proč tady jako něco nedali. Tady mohli třeba dát safe, ale jinak určitě cool barák. Mám z toho totální radost. Jo, počkej, to růžový bylo asi tady tohle. Jo, aha, na tou postelí. Džunglísku, dneska je to paráda, viď? Přesně, mami, ale to není ještě všechno. Samozřejmě jsem klasicky prošel inventář a co je jako tohle? Máte tady prostě nějaký kus se špinavým prádlem, já to nechápu, mami. A ještě divný je, že ho můžete pokládat na zem. Tohle mi přijde jak v Livetopi, tam se taky mohli dávat takhle věci na zem. No ty vado, vidíš to, všude sami smradlavý tvoje trencle. Jsou mezi tím i tvoje slipy. No to ne, já si je peru ve výřivce. Ach jo, no ale ten grilus růžový je fakt cool. No ale nejsme ještě u konce. Samozřejmě, když splníte celý Corn Hunt, tak se vám otevřou speciální auta. Máme tady 1, 2, 3, 4, 5 aut. Vždycky si myslím, že byly 4 auta, ale přidali tady. Jo, to je Batmobil, ne? Hej, to chci a to je zrovna za insane. Ach jo, tady ta krabička, to je jako, to je taková jako simple. Ale tohle vypadá, jak kdyby tam byly nějaký střílny, to dřív nebylo. No, podívejte se na Dangle, se on to zjistí. Tady je rakev. Hele, tohle musíme určitě získat.
získat. Doufám, že se to Danglosovi podaří. Takže tady máme teda nový vozidla, který budou asi nějak časově omezený jenom tady tím eventem. A ještě tady klasicky máme nějaký nový props. Když si sedeš klasicky dolů, tak tady. Mami, pojď se podívat, co tady přidali. Ty to vůbec nemá s tím Halloweenem nic společného. Ani ten kož na to špinavý prádlo. Ach jo, musíš si pořád vytahovat z té výřivky, no co chceš? No, mami, dívej se, je tady nějaká novinka, že se můžu starat o batole. Tak to si určitě řík sobě do pokojičku, pokakánko. No, mami, fakt vtipný. Co tady máme dál? To je takový to dětský herní hřiště, mami. No to tě budu zavírat, smraďocho. No, super. A další je v růžové, aha. Potom tady, mami, máme tady tuhle special stoličku. Posaď se do ní. To je pro batole, Taru, to je... a jaká pohodlná. Normálně v dětské stolice, tam teďka, mami, budeš sedět. No tak to ani náhodou, tam bude sedět Ernie. No a nebo, další máme. Šmejde. To je taková ta podložka pro děti na hraní, to samozřejmě víme, no a potom zase tady toto. No už asi cca 2 nebo 3 roky, vždycky, když je Halloween update, tak tu máme co? Tady tenhle kýbl na koledování a máme ho plnej sladkostí, mami. Tady máme samozřejmě vždycky koledu nebo život, jenom v angličtině. A máme je tady ještě jedno speciální vozidlo, který je u mě teda totálně oblíbený. Počkej, jaký vozidlo bude v růžové? No, to úplně nemáme, ale myslím si, že bychom si možná mohli zvolit nějakou novou káru. Co ty na to? Takže nový Jungle s Mama Car od teďka bude... Tadá, třeba tohle. Mami, co bys říkala na čtyřkolku? Ach jo, dobře, za chvíli začíná zima, tak to ještě pořádně rozrajtujeme. Tuhle čtyřkolku jsem hodil jenom proto, aby jsme samozřejmě jeli pro to nový vozidlo, který je tamhle na policejní stanici. Ty jo, no to bude super, co to je? A mi nech se překvapit, je to přece UFO. Já si myslím, že někteří ho určitě znáte. Jo, a mami, máme tady jet prej pomalu, zpomalte, protože jsou tady koledníci. Aha, tak to mohl. Ale mami, dokonce tady přidali i tady tyhle Halloween balonky. Jo, je to docela v stylu. Jo, to se mi líbí. No, samozřejmě, když chcete mít úplně jako fakt velký Halloween styl a máte samozřejmě private server, tak stačí, když klikneš na tady to šedý a dáš si třeba orange, takhle krásně oranžový nebe, to si myslím, že bude víc cool. No a ještě, když tady změníš celou plochu Brew Gamenu, cca nějako třeba takto. Už se nám to mění, dívejte se na to, jak je to tady úplně všechno zašlý a plesnivý. Podle mě tohle by byl dobrý Halloween update, že by to nechali tady v tomhle stylu. Ukaž to UFO. No dobře, tohle si samozřejmě zkoušet nemusíte a my jdeme na to nejpodstatnější a to je teda lítací UFO, který nevím, proč je vlastně v Halloweenu, ale dobře. Počkej, já mě žongli, už běžím, je to pro dva, jo? Tak jo, máme tady teda nový vozidlo a samozřejmě zase jenom dočasně, který zmizí a to je tady tahle klasika, paráda. Žongli, takže máme nový žongl s mama. No a samozřejmě upravený Brew Game tady v tomhle stylu a nejvíc mi vadí to, že není ta lítací kamera, to mě úplně nejvíc ničí, to jsem si úplně užíval. No jo, smůlička. Každopádně už teďka vychází Danglosovo video, kde budu ukazovat další věci, které jsme vám tady ukázali. Takže si určitě mrkněte na jeho video a kupujte si Junglesův merch.